je to na mě, doufám znát. Zpívám rád, že chtěl bych trochu štěstí dát. Častokrát, když celý kraj šel v písních spát. Zvonky štěstí, já slyším dál, co znít a hrát. Zpěvaně mám zo všetkého najradšej. Zpěvaně jsou moje chvíle najkrajší. Zpěvaně jsem jako v rozprávkovom sně. Zvonček šťastia aj pre mňa v ďalke krásne znie. Vyznanie krásne zní. Krásne znie táto melódia ozaj zázračne. Poslúcham a chvieje sa mi trémou hlas. Zvonky štěstí já slyším zpívat v každém z nás. Zpívání je to, co máme společné. Zpívám rád a to je právě báječné. Častokrát, když celý kraj šel písní spát. Zvonky štěstí já slyším dál, co zní ta hra. Zvonky štěstí já slyším zpívat v každém z nás. Vy jste byli strašně roztomilý. Já jsem chvilku čekala, jestli Dalibor nebude zpívat tu Daru právě. Trošku jsem čekala, že si prohodíte ty role. Veronika Krásný, Vejšky a fakt roztomilý vystoupení. Připadala jsem si teda jak v nějakém pořadu x let zpátky. Ale krásný, fakt. A jak jsi chytil za ruku, co holky, to jste koukali, ha? Že jo? No, já si myslím, že ona jeho chytila za ruku. Jo, já právě nevím, jak tomu došlo. Dokonce i ten taneční prvok, to si, myslím, organizovala Veronika v tomto případě. Veronika je šéfíček. Tak proč ne? Dalibor taky asi stojí o starší holky, si myslím. Jo. Takže nejenom, nebo takhle o všechny. Takže nejen my mladší, ale i my starší máme u Dalibora šanci, holky. My dvě. Urban stojí o starší. Zmatek. Alebo Kovalíček. Ale oni jsou pořád Kovalíček. Kovalíček je na starší. Ne, Urban. Ne, Urban je na starší, tak to deklaroval několikrát. Podle mě Ema je na mladších chlapců. Já to sleduju. Já jsem starší, už víš. Mně se taky líbilo. Bylo to jako veliký retro. A i když tu písničku mám strašně moc ráda, tak bych si ji do playlistu asi nedala. Ale zaspívali se to s bravurou. Já si to vždycky přetextovávám. Věru jsem dokonce dostala už od bulváru, protože jsem zpívala Čůraně, mám to všetkého nejradši. Tak jsem dostala trošku na zadek. Ale říkám, splnili jste, co jste měli. Bylo to hezký, bylo to milý. Děkujeme. No, bylo to takové... Já bych řekl až bizarní, já jsem se octl chvilkama v jiné časové době a možná i na jiné planetě, ale mělo to asi určitě svůj nevídaný půvab a Veroniko, ty jsi se do toho občas tak dala, mnohem víc než v jiných písních. Tahle písnička ti zřejmě hodně přirostla k srdci, viď? Nebo se mýlím? Nie, je krásná. No, bylo to na tobě hodně vidět. Co se týče Dalibora, no tak ten si, ty si pamatuješ tuhle písničku? Jsi byl ještě v hodně prenatálním stavu, no právě. Na houbách, ano. Idem. Dobře, tak. Nádhera.
No, ja nie som úplne presvedčený, že by vám táto pesnička obidvom sedela, pretože Daliborovi to bolo miestami nízko a tak ďalej. Teraz sa bavíme o speve, dobre, dievčata, teraz nepozerajme, že na Q, teraz hodnotím spev. Myslím, že tebe to bolo miestami nízko a Veronike to bolo paradoxne miestami vysoko na ten falzet, ktorým si sa snažila tú Darinu, keď ešte vlastne pred mutáciou Darina bola, ju zaspievať. Ale takto. Režisér povedal do sluchátok, že bolo to cute, tak ja s tým súhlasím, že bolo to cute, ale ako spevák a porodca by som mal k tomu svoje výhrady. Dohodneme sa takto. Ďakujem.